odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na letošní čtvrté vernisáži. Jejíž autorkou je paní Jana Eichlerová. Výstava nese název Prosté motivy. Já obzvlášť dneska jsem hrozně ráda, že zde mohu uvítat v našich prostorách městských paní Janu Eichlerovou, protože jsme se již měli tu čest se seznámit s její prací, kterou pro město a pro jeden její objekt udělala a v létě neskutečně pracnou část, a to byla výzdoba našeho kulturního zařízení. Jestli jste se tam nebyli podívat, tak doporučuji. Já jsem hrozně ráda, že se tato vernisáž a zároveň výstava děl výtvarníků, seniorů z domova s pečovatelskou službou mohla pořádat. Já tady vítám hlavně výtvarníky, kteří jsou velmi šikovní a trpěliví. Prosté motivy jmenuje se to z toho důvodu, že to jsou takové nenápadné, bych řekla, příběhy našich občanů, kteří s námi tu žijí a málo jsou vidět, tak bych chtěla, aby se do našich životů produktivních a kreativních lidí protnuli, abychom mohli žít s nima dohromady, protože já sama, protože pracuji s nima už asi 7. rokem a můžu říct, že je to pokladnice velkých a obrovských nápadů a motivů pro další práci, nejenom mojí, ale myslím, že se tím i prospívá těm, kteří si myslí, že už jsou na okraji společnosti. Na výstavě uvidíme i práci, kterou dělám ve volném čase. Povšimnutí je určitě pár portrétů, které jsem vytvořila, když jsem pracovala půl roku v domově pokojného stáří, tak tam vidíte pár tváří lidí, kteří tam jsou ubytováni. Takže prosím, zdravíčko, ať máte hodně nápadů, dámy. Tak to jo, tam jsou sebe máme. A užijte si dnešní slávu. Chtěl bych vám představit výtvarný kolektiv z domova s pečovatelskou službou. Jmenují se Šikovné ručičky a jsou výtvarnice exponátů, které jsou vystaveny na dnešní výstavě. Zúčastnili jsme se dnešní vernisáže v menším počtu, neboť ostatní babičky jsou třeba odradila zima, anebo mají rýmu, nemohli přijít. Já bych vám představila paní Rozickou. Jarmila Rozická, tak já jsem se zúčastnila taky práci. Já bych vám seznámila s paní Pelcovou. Mně se tady líbí a chodím tam, ale nic nevytvářím, ale chodím tam na kávu a občas jako na pobavení. Naše kavárnička jménem Pohoda je pro všechny, kteří mají rádi kafičko a rádi si popovídají, nemusí tvořit, ale stačí, když jim chutná kafíčko a sušenka. Scházíme se v pondělí a ve středu od 14:00 do 17:00. Paní Kiksová nám řekne, co vyráběla. Tak třeba tady tu sakuru, to, na co jsme se podíleli všichni, to se mi moc líbí a ráda tam chodím do kroužku, protože je tam hezky a je tam pohoda, je to velice příjemné, takové zpestření času. A paní Halbichová? Ano, ráda tam chodím, líbí se mě tam. A to je důležitý. A další výtvarnice, které nebyly zúčastněny dnešní výstavy, tímto velice zdravíme a chtěli bychom, abychom příště se setkali ve větším počtu.